still alive, let's hit the dance floor. Don't work too hard, might break a backbone. Return of the Mac, the king is back though. Corvette and cash, I never lack those. Tady lososek s brokolicí a tady salátek se sýrečkem. A tady je i dokonce vlašský oříšek. All I really take is a little taste. I like girl blue eyes with a little bass. Here for the thrill, I don't need a chaser. Jak si vedem? A pravdu. Kube! To nedávej, bo. Jsi se rozhodl, jakože mě běž natáčet při práci, jo? Ne. To bych chtěl pozdravit pana Bláhu, který se ten do mě furt trefuje. Jsi tam prací. Na dnešek. Něco zajímavého. Já to vezu v trilku, má svou dobrý jasko. Ale ty to zlámal jsem jako... Tohle bude ještě. Přesně, neblázněte. Došlo by maso. Akorát. Zase. Počkej, half? My máme half. To je výborný, jak to. Ale kolagen, kolagenové. To potřebuji. Počkej. Jo, tady. Half kolagenové tyčinky. Doplňkové, kam by bylo... Pro psy, no, nejen pro psy. To byl jako pes, nebo nejen pes. To byl určitě výborný. Zkoušel to náš pejsek a chutná mu. Ahoj, dobrý den všem. Máme radost z další etapy dokončené. O to větší radost máme, že vyšla vítězně. Jeli jsme krásně, co to šlo. Sice ne velký náskok na to, jak to bylo rozbité a uskákané, ale jsme rádi, že jsme se dostali před vlastně tři kamiony, které startovaly před náma. V začátku to bylo vyrovnané ve vteřinách na to, jak to... Když si říkal, to se jede vyloženě všecko rallyovým stylem na limit, no a pak jsme otevírali my vlastně duny ostatním, takže táhali jsme, co to šlo, skvělá souhra, atmosféra v posádce. Děkuju za to, že jsme tady a pokračujeme krok po kroku k naší misi. Dnešku, no dneska, já tady utahuju do toho, nic neuslyšíš. Dneska to bylo tak, že nám plnilo, co jsme si vlastně, co se vůbec mohlo splnit. Je to tak, neměli jsme defekt, což je jedna z hlavních věcí. Technika fungovala perfektně, tam nebylo co dodat, dali jsme nový tlumiče. Bylo to opravdu znát, že ty starý už budou, ty předchozí už byly unavený. Ale Lešovi se jelo výborně, je to vidět, já mám tenhle terén opravdu rád. Bylo vidět, že dotahujeme ty ostatní, pak samozřejmě motali jsme se, nikam jsme netlačili a o to je to lepší, že ten výsledek tam je. My jsme opravdu netlačili na to, že bychom chtěli vyhrát etapu, ale vyšlo to, nevím, jestli ostatní měli problémy, nebo nám se jelo tak dobře, ale je to tak a jsme za to šťastní. Co se týče teďka dalších dnů, tak je to takový dost nejistý, co se bude vlastně dít, protože už zítřejší etapa, nebo takhle, další bivak, kam jsme měli jet, tak je kompletně pod vodou. To znamená, zítra kluci musí ze vším přejet rovnou do Riádu. Zítřejší etapa bude o nějakou část zkrácená a protože nás po etapě bude čekat dlouhý přejezd do Riádu, no a co se bude dít se 7. a 8. etapou, zatím nevíme. Je zde varianta, že by se přehodilo pořadí, to znamená napředu jsme jeli 8. etapu, potom se vrátili k 7., ale to teďka organizátoři všechno dávají dohromady a dozvíme se to, předpokládám, zítra někdy k večeru, co se bude dít.